Dobrý den. Pane Mládku, není to poněkud pozdě, že se scházíte až dnes, když už vláda své představy o důchodové reformě předložila ve formě zákonů? Ano, v jednání, které už skončilo, musím říct, že to byla jedna z našich prvních zásadních připomínek, že to jednání začíná strašně dlouho, ty termíny jsou krátké, nicméně snažíme se projevit dobrou vůli a dosáhnout dohody alespoň v některých bodech. Tak to je pro nás nová informace, že jednání už skončilo, to znamená, že se můžeme ptát na tom, na čem byla shoda. S čím jste vůbec přišli za zástupci vlády? O čem jste přesně jednali a na čem jste se domluvili? No, nevím, jestli shoda, ale byl bych relativně optimistický, co se týká dvou bodů, to je konstruktivní debata na transformaci takzvaného třetího pilíře, to je stávajícího systému penzijních fondů, a debata o takzvaných předdůchodech pro fyzicky a psychicky náročná povolání. Tyto debaty budou pokračovat. Na straně druhé jsme velmi apelovali na vládu, aby pokud vůbec neustoupí nebo respektive vládní zástupce neustoupí od vytváření druhého pilíře, aby alespoň prodloužila legisvakanci, protože v této chvíli startovat kapitálový druhý pilíř, když začala obrovská nestabilita na finančních trzích, ty zprávy dostáváme denně, tak je to čistý hazard. Čili pokud by bude vláda zodpovědná, tak by minimálně měla udělat to, že počká s uvedením platnosti toho druhého pilíře do chodu. No a čtvrtou věcí, na které jsme se shodli, že budeme diskutovat, je ono prodlužování věku odchodu do důchodu. Nicméně tam je to spíše politická záležitost a samozřejmě jakákoliv jiná vláda, která nastoupí, má poměrně jednoduchou možnost to opět změnit. Pane Mládku, zníte poměrně optimisticky. Vypadá to tedy, že opravdu v rámci nějakého dalšího jednání najdete jakési také schody, aby v případě, že v dalším období budete sedět u vládního kormidla vy, míněno sociální demokracie, takže s důchodovou reformou nezametete? Prosím, aby můj relativně malý optimismus nebyl přeceňován. Mluvím o dvou bodech, kde by mohlo za určitých okolností dojít ke shodě. To je transformace třetího pilíře a předdůchody. Ale samozřejmě trvá zásadní nesouhlas se zavádání druhého pilíře. Protože to je ten hlavní bod a ten hlavní sporný bod, který co se týče penzijní reformy, a tam tedy musím říct, že bohužel k žádnému posunu nedošlo. To určitě. Na druhou stranu ten druhý pilíř původně byl zamýšlen jako povinný, teď tedy je nepovinný, alespoň v tom smyslu, kdo se do něj rozhodne nevstoupit. Je to takový trochu podvod. Ti zastánci si myslí, že masivní reklamou a PR-ovou kampaní zmasírují většinu těch takzvaných dobrovolných účastníků a že oni se stanou na tohleto na základě masivní reklamy těmi pojištěnci a pak už tam bohužel žádná dobrovolnost není, protože pak už je to povinné až do důchodu. Ale samozřejmě tady bych chtěl varovat, protože my jsme přislíbili, že pokud budeme vládní stranou, tak minimálně zrušíme tadyhle tu predeterminovanost, zavedeme opět svobodu pro ty klienty penzijních fondů a oni budou moci přejít do jiného fondu, přejít do eventuálně nově zřízeného veřejného fondu s nízkými náklady, případně se vrátit zpátky do průběžného systému. Pokud nedojde k té radikální variantě úplného zrušení toho druhého pilíře. Ale já bych znovu chtěl apelovat na vládu, protože jaká je situace na finančních trzích, je to největší hazard, který by mohla udělat, a pokud to někteří z vládních představitelů ještě opravdu myslí vážně a myslí skutečně na ty důchodce, tak to musí pozastavit. Jinak to dopadne jako ministr Langer, který po pádu Lehman Brothers rozdával modré karty nekvalifikované zahraniční pracovní síle, aby půl roku poté tahal peníze ze státního rozpočtu, aby té samé síle platil letenku zpátky. Čili takhle můžou dopadnout naši reformátoři s druhým pilířem. Stínový ministr za sociální demokraty Jan Mládek, děkuji.